Ahoj děťátka, zdraví vás divnej brouk. Dneska si ukážeme, jak si prdnout nějakou laskominu do těla. Budeme bodat do břicha, takže seznamte se, tohle je můj břich. Normálně, hele, to je jeden sval nad druhým, no. Hotová valcháva. Ale protože musíme nabrat špek, tak aby to bylo dobře vidět, tak jsem kvůli tomuhle videu přestal cvičit asi před 10 lety. Hej MC. Hej MC, udělej krok mojím směrem. Já ti řeknu rovnou, a jestli na to serem, nebo jestli má cenu dál pokračovat, tak tu stojím a snažím se to naznačovat, že bychom měli dál dělat spolu a nekoupíme pivo, dáme si radši kolu, anebo aby jsme měli na hip-hop hlavy čistý. Můžeme si dát zelený listí a zelený listí si dám a zjistím, co mě čeká. Pode mnou plyne moje zelená řeka, já v ní pluju v lodi z jointu a slyšíte tam tu měkkou pointu. Hej MC, tak ubal to pálo, aby se mi na koncertě o něco líp hrálo, dobře rapovalo, hlavičkou kejvalo a hip-hop není to, co bejvalo. A kejvám svojí hlavou a myšlenky mi plavou, já postavím jim bazén, ať mi neuplavou nebo neodletěj do jinýho města. Či MC upeč koláčky z lískovýho těsta a posypě hustě kořením, ať si udělám radost, než se ožením a poznám, o čem je život. Teď si ale radši načnu nový pivo, hiphopový zdivo, kladivo na čarodějnice, PL pohnice a sice Hej MC. Hej MC, strčím ti jointa do huby, je to dárek od Roberta Záruby. Robert Záruba ti ho posílá, prej profesionální sportovec vyhulí, co se dá, vyhulí třeba i svojí raketu, vyhulí, když vodní má maketu a taky míček, flíček a z očních víček má kruhy v barvě duhy a sváteční stuhy a pluhy na poli. Dosti jsou v plným proudu, běží kůň na poli za 1008. Je rok 2008, je rok 2085, teď se mnou otočil můj svět, kurva. Je rok 2085, teď se mnou otočil můj svět, kurva. Proč se mnou ten svět otočil? Nejsem v Austrálii, aby s klokanama skotačil a s klokanama běhal a měl je v zádech. Stejně začínám nabírat nový australský nádech. Říkám si výlet do Austrálu, no to by mi snad stačilo. Koukám, jako by se na mě nebe mračilo a teď zdá se mi to, anebo nezdá. Mojím směrem padá rudá ruská hvězda, dopadne do trávy a praví: a zavadím zde nový ruský mravy. Říkám si, no tak to jsou